Dobrý večer všem, nebo dobrý den, záleží na tom, kdy se na nás díváte. Já dnes tady mám vzácné hosty, které jsem pozval z jednoho prostého důvodu. My jsme dělali několik odborných debat, jedna z nich se týkala vody a já myslím, že v momentě, kdy budeme představovat jednotlivé kandidáty do Senátu, takže je správně, aby lidé věděli, co ti kandidáti do Senátu si myslí o těch strategických komoditách, mezi které voda zcela nepochybně patří. A naprosto jednoznačně otevřeně a dopředu a transparentně deklarovali, jakým způsobem by se chovali v momentě, kdyby zvoleni byli a jak by v podstatě spolupracovali právě v této oblasti. Takže tady mám kandidátku do Senátu, Petru Rédovou za senátní obvod číslo 55. Ahoj Petro. Ahoj Jindro, dobrý večer, pane Novotný. A právě to už mě Petra, podívejte se, jak se mě hned do toho nahrne, do toho moderování, to je klasika, to mám nejradši vždycky, když mluvím. A mým druhým hostem je tady člověk, který se vodou zabývá už asi 20 let a byl právě tím hlavním protagonistou a s ním jsme dělali tu odbornou debatu na téma vody. Člověk, který opravdu ví o vodě podle mého názoru úplně všechno tady v České republice a já jsem moc rád, že přijal naše pozvání pan Radek Novotný. Zdravím Radku. Dobrý večer. Radku, chtěl jsem vás požádat, abyste se to ujal, abyste vy v podstatě to rozjel to téma té vody a v podstatě vy máte takový projekt, že se ptáte všech, ať už senátorů nebo kandidátů do senátu, na takové ty základní věci, které vás logicky zajímají, které jsou podle mého názoru tím pilířem celé té vaší práce. A takže vám dávám prostor, abyste vyspovídal i naši senátorskou kandidátku. Děkuji moc. Prosím vás, zpovídat velmi rád, protože České republice je obrovský problém, který jsem někde zaznamenal, teďka někdo řekl, pan Dušek, krásnou věc, když někomu dáte hlas, uvědomujete si, co vlastně děláte, on si veme váš hlas a vy ho pak vlastně nemáte. A ono to v těch volbách úplně perfektně sedí. A já tu zkušenost opravdu s těmi poslanci, senátory mám 20 letou, i zástupci vlád a zástupci ministerstev. V okamžiku, kdy se je před volbama, všichni mají plnou pusu vody, všichni mají plnou pusu toho, jak budou něco napravovat i na té komunální úrovni. A v okamžiku, kdy jsme došli minulý rok do Senátu s peticí, kterou podepsalo 30 000 lidí, která požaduje v podstatě dvě věci. Zacyklit peníze občanů ve vodárenství, žádné peníze do zahraničí, vis energetika a tak dále, ten systém je v podstatě postaven hodně podobně, tak v podstatě nám bylo velmi jemně naznačeno, že nikdo odpovídat moc nechce. Potom jsme je donutili hlasovat, protože petice je legitimní prostředek, ke kterému se museli vyjádřit. A druhá věc, my jsme legitimně měli možnost jim předat jasné důkazy a podklady. Úplně stejné podklady jsme předali úplně každému poslanci, senátorovi a ministrovi. A samozřejmě nemůžeme oslovovat teďka kandidáty do Senátu v okamžiku, kdybychom jim ty podklady nedali taktéž. A to je vlastně jediná cesta, jak ty lidi, řeknu, dovzdělat, protože chápu, že každý je odborník na svoje, ale když se seznámí s nějakou základní strukturou informací, ať už jsou to návrhy zákonů nebo rozsudky nebo čísla, tak má jasno, a je schopen prostě selským rozumem si v tom udělat jasno, jestli by chtěl něco podobného s vlastní studnou u sebe doma. Když ne doma, tak asi ne ani ve státě. A to nás vede k tomu, že jsme zaprvé zpracovali profily, já tomu říkám vodárenské profily všech těch senátorů, kteří už tam sedí 6 roků, 4 roky a 2 roky. A teď se snažíme oslovit i ty kandidáty nové a vlastně jim dát stejné podklady a stejné otázky. A toto jsme udělali v případě pro jsme to udělali v podstatě se všemi kandidáty, které jste představili, vašich 7 statečných. A současně jsme od některých již dostali nějaké odpovědi a tím jsme navrhli, že se ta problematiku probereme i face to face a pustíme to prostě lidem, aby si udělali názor. Myslím si, že velmi... Za to já fakt děkuju za to, že jste zareagovali, protože má zkušenost je taková, že najdete rozumné politiky všude, ale vedení politických stran s tím nechce nic mít. Dost často je logické, proč nechce nic mít, protože je za to zodpovědné. A vy jste reagovali přesně naopak. Vy a přísaha, to řeknu celé otevřeně tady, jste dvě politické strany z celé České republiky, které zhora přišly s tím,
a zajímají se, jezdí, reagují a rovnou vybíjí lidi, aby, nebo svoje kandidáty, aby se do toho zapojili. Takže to je vysvětlení, co, proč to děláme. Chceme, prosím vás, v Senátu musí být lidi, kteří mají odvahu. Nejsou to ovce, nejsou to trafikanti a jsou schopni se postavit za své. Pro mě jste za poslední dva roky prokázali, že ve svém oboru jste šli proti proudu, bez ohledu na to, co to bude stát. Máte tam lidi, kteří jsou ze školství, lidi, kteří jsou z právnického odvětví, lidi, kteří jsou ze zdravotnictví a energetiky a podobně. To samozřejmě jsme si vás trošku prošli, aby jsme měli představu, jaké odvětví se jste odborníci. A myslím si, že chápete, že když půjdete do Senátu, tak nebudete řešit jenom to svoje úzké, ale budete muset řešit prostě jako všechny ty problémy, které v republice máme a že jich tu máme. Jestli můžu poprosit, tak aby k té problematice v podstatě fakt řekla co nejvíc paní Redová s tím, že je jedna vynikající věc, že to je žena, jo? Protože chlapi, my jsme takový tí jako předu a prostě pojďme se mydlit, ale myslím si, že ženy se na to dívají tak, aby ty další generace tady existovaly a proto si myslím, že je hodně dobře, že začínáme ženou. Takže děkuju za to, že jste si ten čas udělala. Já děkuju za to, že v podstatě jste i souhlasil se tady s námi potkat. Máte pravdu, já z pohledu ženy to vidím trošičku jinak. My ženy jsme takový ten mateřský typ a my vždycky zhromažďujeme to, co je doma pro naše rodiny, to nejbližší, tak to je to nejlepší. A já jsem přesvědčena o tom, že tady ty důležité komodity pro život, jako ať už je to elektrika, ať už je to voda, je to plyn, všechno, co my tady v podstatě jsme schopni vyprodukovat, by mělo zůstat u nás v České republice. Na tom se 100% shodneme. Já nevím, jestli teda se chcete ptát na něco, nebo... Ty otázky jsou v podstatě logicky, jsou postavené na nějaké logice, které si myslím, že každý pochopí, že prosím vás, nechceme nic znárodňovat. Že jdeme do stavu vymahatelnost práva a dodržování zákonů, protože máme fakt rozsudky, včetně ústavních nálezů, že se tady v podstatě kšeftuje s nějakou komoditou, která je zásadní pro fungování toho státu a bez toho, že to upravíme a že to dostaneme do nejenom jako do vlastnictví, ale i do správy a hlavně budeme kontrolovat peněžní toky, tak asi nebudeme fungovat. Jo? Základní otázka je podstatná v podstatě a souvisí s tím, jak byl tady nastaven systém, já tomu říkám systém dobývání renty anebo koncernový kolonialismus. A je to otázka, kdo má mít v rukou, prosím vás, vodu, infrastrukturu, dodávku a odvaděny vody, peněžní toky a zisky z vody. Jestli je to jednoduché, prostě celý ten soubor, celé to odvětví, celou jeho správu, celou jeho distribuci a samozřejmě to, co teče na konci, to jsou peníze, tím pádem o tom rozhodujete. A tady je to prosté, tam jsou jenom dvě možnosti, prostě koncerny nebo prostě okresní nebo krajské vodárny, to znamená veřejný sektor. Já vám odpovím úplně stejně, jak jsem odpovídala už i v tom vašem písemném dotazu, že tohle to všechno by mělo patřit městům a obcím, protože ty to spravují, ty mají naprosto jasný přehled o tom, co se kde děje. Navíc ty peníze budou zůstávat vlastně jim, když to ty koncerny by to vyváděly a dělalo by se s tím různé spekulace, jak říkáte, čachry machry. Takže je za mě jednoznačně by to mělo zůstat doma a to těm městům a obcím. Protože ti to zase budou investovat do toho svého, že jo? To je jako, když se máte starat o domeček se zahrádkou, tak se vždycky radši budete starat o svoje, než abyste se staral o sousedů. Takže 100% doma. No, já takže ještě řeknu, jednu poznámku k tomu. Vy jste použil to slovo znárodnění, spousta lidí to vlastně hned používá proti nám jako kartu v momentě, kdy my tvrdíme, že strategickou infrastrukturu a strategické komodity by měly být v podstatě ve vlastnictví veřejném, to znamená buď to státu nebo obcí, a všichni hned přijdou, vy chcete znárodňovat. Znárodňování je to, když něco někomu seberete a nic mu za to nedáte. Pokud něco odkoupíte a umíte to vyjednat a jste tvrdý vyjednavač, ale zároveň prostě je to všechno v rámci práva, to znamená nikomu nic neseberete,
ale skutečně prostě to buď to vysoudíte, kde je prostě nějaká chyba v rámci toho smluvního jaksi vztahu, kde se velmi často a zejména v rámci vody, a vy to víte lépe než já, docházelo k tomu, že opravdu jsou tam velmi zásadní právní vady. To znamená, buď to vysoudíte a pak je to naprosto legitimní, anebo to odkoupíte. A to je také legitimní. To nemá se znárodňováním co dělat. Znárodňování je, když přijdete a něco někomu seberete, aniž byste mu za to dal jakoukoliv protihodnotu. Takže tenhle termín není na místě. A já myslím, že ten trend té moderní doby je jednoznačně správný v tom, že by tyto komodity a tyto strategické věci, strategické prvky měly zůstávat ve veřejném vlastnictví a neměly být předmětem vlastně snahy o to maximalizovat zisk, což je vždycky samozřejmě ten hlavní cíl jakékoliv korporace. Super, děkuji za tohle. Tohle je velmi dobře, že jste to takhle jako uchopil, protože my jsme byli napadáni v tom Senátu, dokonce jako senátory, kteří si myslím, do té doby jsem je považoval za rozumné, že prostě jsme znárodňovači. My tady v tomto případě jsme řekli jasně, prosím vás, v okamžiku, kdy zrušíme z toho to, že to bude pod akciovou společností nebo prostě pod jakoukoliv obchodní společností, to znamená společností, která funguje na základě zákona, ze zákona, funguje na základě toho, že cílem jejich fungování je dosahování zisku, tak v tu chvíli jediná cesta je prostě veřejně prospěšná společnost, která funguje za naplnění prostě veřejné služby. Jo? Kdy ten zisk tam může být, protože se kumulují peníze na z pohledu evropských dotací, musíte zajistit nějaké spolufinancování, ale není prioritně cílem generovat zisky na těch strategických monopolech. Podívejte se na ČES, jo, tady si pár lidí prostě z toho dělá biznis, vyplácí si milionové, kdyby 100 milionové odměny za to, že má dosahuje velké zisky a sajou z těch lidech, a pak přijde pan Fiala a řekne, my vám dáme 5 000 z toho, co jsme vám předtím sebrali, jako, a ještě k tomu jenom některým. Jo. Takže to je fakt ad absurdum. Toto skončí v okamžiku, kdyby tam nebyla ta základní myšlenka, nebo ten základní princip generování zisku. Jo. To prostě je jenom tak, že všechno funguje jenom na základě zisku. Tyto podle nás strategické odvětví prostě nepatří a vy jste to potvrdil, takže že se na to díváte podobně. Naprosto stejně, Radku. Teď, když jste použil příklad toho ČESu, tak to vidíte, mě denně volají lidi, že nemají prostě na elektriku a na plyn, že už ty účty za elektriku jsou naprosto nepřijatelný. A já položím ten telefon, zapnu internet a tam je napsáno, že ČES zvýšil svůj čtvrtletní zisk na 32 miliard korun. Tam ty naše peníze jsou. Jednoznačně a v podstatě v případě vody je to úplně stejné. To je pořád ta samá písnička. V momentě, kdyby vodu vlastnili obce a města, tak přiměřený zisk určitě generovat budou, ale zdůrazňuji slovo přiměřený, a zároveň ten zisk budou reinvestovat do toho celého vlastně souboru, který se vody týká. To je v podstatě princip, který my se snažíme hájit, a já opravdu jsem přesvědčen, že to nemá s znárodňováním cokoliv společného. Super. Prosím vás, tam s tím souvisí ještě jedna věc, na kterou se jako rád zeptám, protože to souvisí s Brnem. Jo, asi víte, jaká situace je v Brně. V Brně majoritní podíl na té provozní společnosti vlastní město a minoritní podíl, ale ne moc, minoritní 46% vlastní francouzský koncern Suez. To znamená, jeho vliv z hlediska zákona, kdy má blokační minoritu, kdy je hodně blízko toho, je tam nějaká akcionářská dohoda. My jsme narazili na informace, že v podstatě byla uzavřena dohoda mezi městem, které chtělo dělat investice, a ten minoritní akcionář s tímhletím podílem prostě řekl, ano, my vám budeme souhlasit s tím, že se bude investovat, ale garantujete, že dosáhneme minimálně takové a takové dividendy. Jo. To znamená, a to je přesně to, co se bavíme i s těmi problémy, prostě kdyby toto nebylo, tak prioritně se bude investovat, prioritně se bude financovat obnova infrastruktury, a myslím si, že na to máme asi podobný pohled, nebo zajímal by mě váš pohled. Cesta z toho, vy jste ji naznačil, pane Reichle, je odkup anebo ukončení provozní smlouvy v okamžiku, kdy končí lhůta, tak prostě neprodlužovat s těmi koncernovými fabrikami a prostě převzít si provozování zpět do vlastních rukou.
Brně je to složitější a tady by mě fakt jako paní Redlová zajímalo, jestli je možno počítat s tím, že se podíváte na tu petici, nejenom podíváte, vím, že jste ji podepsala a za to dík, ale že se podíváte potom a že bychom v případě otevření této tematiky, prosím vás, doplňme do té petice dalších 10 principů, 5 principů, uberme 2 principy, není to dogma, pojďme se bavit o tom, že to otevíráme tu problematiku a pojďme zavést principy, které by měly fungovat na základě toho, té kostry, kterou jsme si řekli. Ale zajímá mě to z pohledu toho Brna. Jak vidíte vy to Brno, co je pro vás, jako pro Brňáka, který sice žije teďka v cizině, ale pro Brňáka v tomto ohledu asi jako nejsprávnější, jestli to takhle můžete nějak vydefinovat. Nebo fakt jako pocit, já po vás nechci, prosím vás, ekonomickou analýzu. Jo. Jako váš selský rozum, to je úplně to nejlepší, protože tam potřebujeme selský rozum v Senátu. Ty čachry machry, jak jste říkal, tak ty tady probíhaly ještě za minulého, pan Onderka, myslím, že tady seděl, když probíhaly nějaké ty čachry machry, co jsem se koukala. Ale to řešení je asi tak, jak to navrhoval Jindra, krom toho, že tam teda jde odkoupit, ukončit ty smlouvy, tak i soudně vymáhat nebo zrušit ty smlouvy, které vlastně byly neplatné, ukážou se neplatné. To jako s tím souhlasím a jako pokud budu moct a pokud bych se do toho senátu dostala, tak určitě já jsem pro, abychom se zapojili, udělali nějaké změny a prosadili ty změny ve prospěch jednoznačně těch měst a těch obcí. Já jsem podepsala petici, ano, přispěla jsem i nějakým příspěvkem, to je to nejmenší, budu to sdílet tak, jak to nejvíc půjde a samozřejmě si tu tématiku asi budu muset víc nastudovat, protože já spíš rozumím zdravotnictví a tady těm věcem. Odborník na vodu nejsem, ale měla jsem možnost sledovat nějaké videa a když se to podařilo ve Francii, kde se vrátila voda po 25 letech, já jsem viděla, že i v Německu dělali nějaký referendum a v Itálii a i tam se to vrátilo, tak jsem přesvědčena, že pokud prostě propojíme ty lidi a hlavně ty informace, protože spousta lidí nemá informace, oni vědí o tom, že teda je tady část vody odkoupena, že v podstatě platíme za něco, co je naše, ale nemají úplně ty informace, takže my musíme informovat běžného občana, podat mu to laicky, tak aby to pochopil. A věřím tomu, že když tady ty lidi do toho zapojíme, tak jsme schopni v podstatě to naše bohatství dostat zpátky. Super. Jako dívejte, tady je důležité asi vysvětlit lidem jednu věc, kterou vás poprosím, abyste udělala to, co jste řekla, že se na tu problematiku podíváte a řeknu vám proč. Spoustu věcí je, když se dostanete do Senátu, zjistíte, že na vás se obrátí spoustu lidí s různými tématy. A já vždycky říkám každému ano, OK. 3 dny bez vody a pak mi řekni, které téma je pro tebe důležitější než voda. Voda, elektřina, teplo, plyn, tyhle ty věci, tyhle ty 4 vlastně strategické odvětví. Jsem přesvědčený, že pokud tohle to nebude mít včetně peněžních toků a celé té správy ve své ruce prostě stát nebo veřejný sektor, tak budeme prostě fungovat jako kolonie těch, kteří to v rukou mají. A jako závazek, teďka to beru, že to je vlastně váš trošku veřejný závazek předem, před volbama, za to smekám, protože dostat z politika nebo z člověka, který chce jít do politiky, předem nějaké stanovisko, které je podle mě pro lidi vlastně to nejlepší, co může slyšet. Jsem rád, že jste řekla, že jste si vědoma toho, že si to budete muset naštudovat, protože není nic složitého, já vždycky říkám všem, když jsem mluvil s jakýkoliv poslanci, senátory a i s některými ministry, tak říkám, prosím vás, vždycky si představte, jestli byste toto udělali s vlastní studnou. A v okamžiku, kdy ne, tak proč to děláme ze studnou veřejnou? To je jedna věc. A druhá věc, prosím vás, zapomeňme na to, že něco neumíme. Za prvé, půlka republiky, půlka vodáren v České republice se podařilo ubránit, zůstaly v rukou měst a obcí, díky tomu máme s čím porovnávat. A funguje. Ne, že tam lidi nemají vodu, anebo že tam lidi platí dvojnásobek. To je jedna věc. A druhá věc, není to tak, že by tady napochodovalo 30 tisíc Francouzů, Španělů, Japonců, Rakušanů a ovládli vodárenský management. V těch vodárnách sedí Češi.
čeští vodáři máme vynikající úroveň vysokoškolského vzdělání na vodách a hospodářství. To všichni říkali ještě v době, kdy tady byly 90. leta, tak všichni říkali, nerozbíjejte těch 12 krajských vodáren. Takže prosím vás, není pravda, že by si dnes Češi jako nebyli schopni prodávat vodu. A když to pochopili v té Francii a prosadili v té Francii, tak neříkáme, že my jsme blbější, když to řeknu zcela otevřeně. Možná jsme méně informovaní, nemáme na to ten fokus. Děkuji za to, že ten fokus na to dáte. A velmi rád budu, když se vám podaří za sebe, když se vám podaří dostat nejdřív do druhého kola a potom v okamžiku, kdy fakt jako říkáte to, co říkáte, tak i dál. V podstatě tuhletu cestu oslovení lidí, kteří kandidují, a srovnání toho, co dělali ty lidé, kteří tam 6 roku seděli a jaké informace dostali a co udělali, tak si lidé možnou velmi dobře srovnat v hlavě, že ne, že jestli volit, ale koho volit. A to je asi to podstatné. Děkuju za tenhle rozhovor. Pane Rechle, vám díky za to, že nějakou formou do toho bušíte tak, jak jste začali bušit do covidu. My jsme v podstatě strana, která si dala za cíl vrátit racionalitu a selský rozum do politiky, protože to nám tady obrovským způsobem chybí. Strašně se mi líbí, když říkáte, prostě pojďme se na to podívat, jak kdyby to byla naše studna. Je to úplně nejjednodušší a touhle optikou se snažíme dívat v podstatě na jakékoliv téma, které řešíme. Co se týče v podstatě Brna, ale všech ostatních oblastí, tak my máme velkou výhodu, že máme ve straně strašně moc právníků a dobrých právníků, takže je možný vlastně projít všechny ty smlouvy a pořádně se na ně podívat, zjistit, jestli jsou uzavřeny tak, jak měly být uzavřeny, anebo ne. A v podstatě tak, jak vy jste říkal v té debatě o vodě, buď to neprodlužovat, nebo vypovědět a soudit se, anebo odkoupit. Tohle jsou 3 věci, které prostě tady máme, 3 cesty, které jsme schopni zrealizovat. Já vám moc děkuju za tenhle rozhovor. My to uděláme v podstatě každý takovýhle rozhovor s každým naším senátním kandidátem, protože chceme, jak říkám, být transparentní a chceme být otevření, aby lidé věděli, když už nám dávají ten hlas, že my ho nezradíme a že ten hlas budeme tlumočit v tom senátu. A volte Petru Dédovou a zajímejte se o vodu. Obojí stojí za to. Zajděte na stránku www.stranapro.cz a na stránku www.pravdaovodě.cz. Získáte tam spoustu užitečných informací. Děkuji vám za váš čas, Peťo, tobě i Radku. Bylo mi potěšením tady s váma mluvit a rozebrat zase tuhle problematiku a budu se těšit na další rozhovor. Děkuji moc. Já děkuji vám, jestli jenom můžu rychle. Pane Novotný, já jsem viděla váš ještě životní příběh, ten váš boj za vodu, takže klobouk dolů, já neskutečně smekám. Protože my tady bojujeme v uvozovkách, bojujeme asi 2,5 roku, ale to, co vy děláte už těch 20 let, to si opravdu zaslouží uznání. To musím říct, že teda mě stály chlupy na těle. Takže já vám můžu za sebe slíbit jednu věc. Já se na to jenom ne, že bych se na to podívala. Já si to opravdu nastuduju a vzhledem k tomu, že je to něco, co patří nám lidem, co by tady mělo zůstat a co v podstatě je jedna z nejdůležitějších součástí našeho života, protože člověk je tvořen 70% vody, může vydržet několik dní bez jídla, ale těžko vydrží bez vody, tak sama za sebe můžu říct, že to je něco, co bych velmi ráda řešila. Ne, že bych si to jenom pročetla. Pročíst si můžete spoustu věcí a můžete je odložit. Tak jako recept a vrátit se k tomu, protože to nemusí být aktuální, ale myslím si, že ta elektrika, voda a tady ty věci, to je velmi aktuální a dotýká se to každé domácnosti. Takže moc děkuju a slibuju, že pokud by se mě to podařilo, tak bude to naše téma, na které se zaměříme. Takže za sebe. Asi chápete jednu věc, že je třeba takovou formou komunikovat s co nejvíce rozumnýma lidma napříč politickým spektrem. Samozřejmě. My jsme oslovili velkou část kandidátů, velkou část stávajících senátorů a položili jsme jim otázky, všechny ze stávajícími senátory, kteří teďka končí, a položili jsme jim podobné otázky jako vám a čekáme, co na to odpoví. A s těmi, kteří odpoví, budou chtít udělat podobný rozhovor jako s váma, aby lidi věděli, co ti lidi si myslí, protože pozor, je tam spoustu lidí, kteří třeba stranicky ví, že kdyby začali veřejně mluvit nebo hlasovat pro tu petici, tak by měli problém a já říkám, že toto musí skončit, že ti lidi budou si projevit prostě svoji odvahu a buď odpoví a bude to tam, anebo neodpoví. A pro mě na rovinu člověk, který je v Senátu a neodpoví na základní věci k té vody, tak tam nepatří.
ať si spravuje svůj majetek, ať se živí prostě po sobě svým způsobem, ale ať nespravuje veřejný majetek a hlavně takhle strategické věci a od nás nerozhoduje. Děkuji za to, co jste řekla, že si to nejenom přečtete, ale že si to naštudujete. Prosím vás, my taky nevíme všechno, to je jasné. Já vždycky říkám, prosím vás, nevěřte nám, nevěřte jim, nevěřte koncernům, ověřujte, věřte sobě. V okamžiku, kdy to uděláte, tak si myslím, že se potkáme a budeme k té problematice spolu spolupracovat. Je to podle mě nejčistší forma, aby to takhle fungovalo. Myslím, že není třeba víc říkat. Já za sebe děkuji. Já taky děkuji a jenom doplním, že Radek neví o vodě úplně všechno, ale skoro všechno. Díky moc.